Takže lidi, já vás vítám u nového videa, teď jsem neměl čas, nenatáčel jsem teď hodně dlouhou dobu, protože jsem neviděl za prvé, co mám natáčet. A za druhé jsem na to neměl čas. Dneska se podíváme na tutoriál na připojení ke vzdálené ploše. Máme dva počítače, v základě je mít dva počítače, systémy můžou být. Jakékoliv, jenom u Windows si platí, že z homeu se nesmíte, nemůžete připojit na jiný systém, ale z jiného systému se můžete připojit na home u Windows 10. Ale to jsou Windows 10. Já tady mám Windows 7, to je můj počítač, na kterém natáčím. Ten není virtualizovaný, a pak mám virtualizované XP. Ty jsou virtualizované, ty když si vypnu, tak se mě vypnou, je to Windows Virtual PC. První věc, co potřebujeme. Připojení ke vzdálené ploše. Neboli dva počítače. Prostě dva počítače a v tom připojení ke vzdálené ploše. To si nemusíte instalovat, to už se při instalaci 7 nebo XP nebo jakéhokoliv Windowsu nainstaluje samo. A je to, když dáte P, tak by se vám programy mělo objevit připojení ke vzdálené ploše. A to když si kliknete, tak se vám otevře tohle. Já tu mám virtualizované XP, z těch se dneska budem, na ty se dneska budem připojovat. XP na 7 ne, protože by mě to odhlásila, už bych musel restartovat celý počítač. Takže 7 na XP dneska. Za druhé potřebujeme vědět, jak se jmenuje cílový počítač. Nepotřebujeme vědět, jak se jmenuje počítač, ze kterého to budeme se připojovat, ale cílový počítač, na který se připojeme. To uděláme tak, že při 7 dáme My Computer a Properties. Aha, tak ne. Tak si klikneme na My Computer. Otevře se na My Computer a dáme tady Use System Information. A tady se nám objeví System Properties. Pak se to dá udělat, pokud nemáte ikonu na ploše, tak přes Start normálně můj počítač. Pokud ani to nemáte, což byste ve startu měli mít můj počítač, tak se to ještě dá přes Control Panel a systém. To vám zobrazí to samý. My zde vidíme, kromě systémových informací, hlavně registered, komu je to registrováno a kdo to vlastní. Potřebujeme ikonce Computer vědět, jak se počítač jmenuje. My vidíme, že se jmenuje Computer Name Honza XP2PC. Takže tady do kolonky počítač si napíšeme Honza XP2PC. To je základ. To musíte. Toto je základ. Dále musíte zobrazit možnosti, já už tady mám uživatelské jméno, já už jsem to zkoušel. Potřebujete vědět, jak se jmenujete. Já se jmenuji Karlčík na počítači, takže tady budete muset vepsat i s háčkama, i s čárkama, i s gramatikou, protože jinak se napřipojíte. Zobrazení to už jsou jenom nějaké další věci, které není potřeba nějak konfigurovat, pokud se jenom přihlašujete. Tak, to znamená, že tohle máme. A my v tuto chvíli se připojíme. Teď si to inicializuje připojení. Aby jsme se připojili na ten počítač. A to bude trvat. Aha, tak. Jo, on musí být připojený k síti. To my ho... Tak ještě jednou, protože asi se někde stala nějaká chyba. Jakého důvodu se připojuje? Aha, už mu jede. Výborně, už mu jede síť. Už mu jede síť. Teď by to mělo fungovat, on nebyl v síti. Musí být ještě počítač v síti. Tak, výborně. Teď už nám to říká, že identitu vzdáleného počítače máte ověřit, to tomuto problému netřeba. To můžeme skrytě obejít. V tuto chvíli mečkáme ano, v tuto chvíli se nám zobrazuje rozhraní.
A jsme v počítači. Teď nám to zobrazilo. Teď nám to zobrazilo počítač. Nemůžeme ho vypnout, můžeme se jenom odhlásit. Čili jsme připojení na vzdálené ploše. Poznáte to podle toho, že se vám tu zobrazí tohle stališta, kterou si tady můžeme vypnout. A normálně už pracujeme, normálně už si tady děláme své věci. Křížkem zavřem. Jak vidíte, XPčka nás odhlásí. Je nutné se znovu přihlásit. A jsme tam, kde jsme byli. Teď vám předvedu z XPček na sedmičky, ale tam už se připojovat nebudem, protože by mě to odhlásilo. To znamená na tomto počítači potřebujeme remote desktop connections, ale tady už je to trochu jiné. Z tohoto počítače na sedmičky, na sedmičkách už je to trochu jiné. Zadáme normálně Honza. PC options. A tady pokud jste se jmenovali na účtu nějak jinak někdy v sedmičkách, tak se tam vy musíte dát jméno, jak jste se jmenovali předtím, než jste si v sedmičkách účet přijmenovali. Já jsem se tady jmenoval admin, teď už jsem tu Honza. Ale měl jsem tam admin, takže tady musíte napsat admin. Pokud tam napíšu Honza, tak to fungovat nebude. Takže tam napíšeme admin a normálně connect a bude se opakovat to, co jsme se opakovali ze zmička na XPčka, ale je nutné opravdu zadat username, pokud jste přejmenovávali někdy, tak musíte zadat to jiné jméno, jinak vám to fungovat nebude. To znamená, že pokud bych se chtěl XPček připojit třeba na desítky, tak to fungovat bude. Ale v desítkách je rozdíl mezi edicema. Z Home, Windows z Home, se nelze připojit. Nelze se připojit na jiný počítač. Z Home se nelze připojit na jiný počítač. Když se chci připojit na Home, tak to bude. Ale nemůžu se připojit z Home na jiný počítač. To už odporuje edice Professional Windows 10, kterou si musíte zaplatit, jestli se chcete připojovat z Windows 10 počítače Home na jiný nějaký počítač. To je Windows 10. To je důležité. A ještě teda nutné mít obavu o všechny počítače v síti. Jinak vám to taky fungovat nebude. Musí být připojené k internetu. Tak jo, já doufám, že se vám tutoriál líbil, že se vám bude k něčemu hodit. A u dalšího videa, čau.